Chceš něco kořeného? Co? Nejsi kořený. Nechceš to hrát? A my nechcete, abys to mohl? Já to taky nechci hrát, ale musím, vole. Poslouchej. Jedno ti řeknu. Pamatuješ si diskaze Ludvíka Daňka? Tak ten mě neměl. Jsi teda holčičí věc? Ano. Asi starší holčičí věc? Ano. Hodně stará? No, hodně, docela jo. Jo. A to, že už neudržím traktor. K tobě se dá přivázat traktor. Nebo odložil si do tebe traktor. Ty teda utáhneš traktor. Zapomeň na to, prosím tě. Na to se nedá zapomenout, když něco ženský dotáhne traktor. Daj se do tebe schovat nějaký věci. Nelží. Že co jako usouna na nádraží. Daněk ten je dneska zde neměl. Aha, mají tě teda holky v kabelce? Nosej tě. Že co jako ozdobná čepice. Taky stráží, ano. Cože? Můžu si tě ozdobit nějakou krajkou? Že máš krk? To já jsem dělal. Dáš si počpádat fixana? Dál. Jako dál. Pak to nebude dolů, jo? Já je to budu třeba někdy, když to nevěří. Já mám hrdlo. Jsi to utažený, jo? Přešla hez? No, ne, ne. Ale napází lahve. Tak, řekněme, že jsi napází lahve. Dá se do tebe dát občerství? Dá, ale 5 koruna třeba. Mám spočítaný, že to je 2 20 korun, 1 50 korun, 14 2 korun a 2 5 koruny. Ale peněženka. A to musí být prázdná. Já to mám taky spočítaný, je to 67 korun za minutu. Tady se něco stalo, co se tady nebylo. Vždycky se něco stane. Pořád se něco děje, ani to nemusíte vnímat, pane Genzele. Ale pořád se to děje. Důležité je to cítit, vnímat. Chcete se na něco zeptat, pane Genzele? Ne, že se chceš bouchat do té hlubě. Ale to je rozdělané tady, paní. Já mám. Připomíná tank. Tank mi připomíná dělo. Tank, dělo. Dělo. Tank, dělo. Ha, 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 ha. Tank, dělo. Ha, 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 ha. Dělo, ha, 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 ha. To hápěme. Vám úplně mrdlo. Znáš se s Danou? No, jako dá se říct, já. Seš kolektivu oblíbená. Moje kamarádka jednou byla Dana. Byla zábava.
tenhle kokot zpívá, vole, tady to je hovado nevidelný. Dáme něco kuždeního, co mu představuje lidi. Má, byl seš na Tour de France? Ano, ano, na hotovu, jo. Myslíš, že i jezdí, když si představá nějaký má, co jsem nevěděla. Protože jsi Velma mi připomíná tank a tank mi připomíná tělo. Tělo? Jsi dělová. Jestli tohle to byla dělo, tak co byste tak píčovi? Jsi nevytrvaný, házej si s tebou lidi v zahraničí. Aha. Jak si budu házet s něčím, co je neviditelný, vole? Můžu. Nemůžu, když to je neviditelný, vole. Můžu. Nemůžu, vole, to nechytěj! Já dobře. Nechytěj, proto tady sedíš. Ty jsi něco neviditelnýho, ty vole, co přines to nějaký dvě klupatý věci? Segry. Segry. Házej si s tebou, ty vole, lidi na dovolenou. No jo, tak segry byl barevný krány, že jo? Jsem chvěl o barvě, tak jak je vidíš, no. To blbý, že jo? Mě palí žáha. Si mi nedáš napít, tak... Pryskyřník! To bych se asi nebyla, pane. To na mě neskoušej. Pryskyřník. Co jsem ti chtěl říct? No jestli vás pálí žáha, pane Genze, tak jako pryskyřník. A pozitivně myslet samozřejmě, ale to je podmínka všeho. Jsi nějaký kouč, jo? Kouč? Jestli jsem kouč životní, jako nějaký životní kouč? Ne, vole, mluví maďarsky do prdele, nebo co? Jak to ale mluví maďarsky? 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 Maďarsko já jsem nebyla, tam je Balaton, tam bych se upadal. Já jsem Maďarsku byla. Jo. S rodinkou. S Jozífkem. Tanžerál. Hele vole, držku do kořánu. Ty jsi jídlu. Ano. Výborně, jsou taky malý flíčky. Já žeru nějaký flíčky, vole, jo. Co tady pamatuješ? Počkej. Tady, vole, byl nějaký úchyl určitě, vole. Na střední škole, vole. Jsi mateřský mlíko. Ale jsi něco podobného. Ne, vůbec. Mateřský mlíko je úplně celý. Jestli jsi byla v střední škole mateřský mlíko, tak nejsem neviditelná. Počkej. Čekám. Já házej s tebou, ale jsi všechno. Já jsi celý kudový kozy. Jsou vidět, vole, taky se hází žádné doči, když běhají, vole. A já jsem si kozy nejsou vidět. No ve mně, jak jste ty, 480 do 520. No tak nemáš, to tak. Ale tam se dostala se, já byla to super, ta holka byla prý úplně nadšená, to dělá. To bylo výbor. Kdo má poradit, jo, vole? No jasně. Hodně. A s čím potřebujete poradit, pane Genze? S těma třema kreténama, vole. Se třema kreténama, poprosím o roky narozeniny. Kdy jsi se narodil? No já to mám jako na hraně, jako jo. Jako ještě 14 dní až a... už luz. Pane Genzele, teď vás neslyším úplně dobře. Když já to na... neznám jako narozeniny, já vím jenom, kdy bude po mně. To... Vy máš nějakou zároční dobu. No. Chceš jídlu, jim tě na střední škole, chceš nějaká bageta? Ne. Snídáš rád? Cože? Jestli rád snídáš. Chceš sušenka nějaká? Ne, nejsem. Chceš vyjebaný vločky? Je to jak vyjebaný vločka.
křupinky. Ani křupinky. Tak vole, co seš, to se jako snídá ráno, vole. No, vole, často snídáš, co rád snídáš? Já nesnídám ráno, já se zapiju. Aha, tak bys měl snídat. Měl bych snídat, to mi neříkáš pro mě věc. Kdyby se snídal víc, jako, kdyby se snídal hodně, tak by se co? Poblil. Poblil. A když se pobliješ, tak já to vypadá v podstatě stejně. Já teda v podstatě taky. Já teda v podstatě taky. Ty jsi neviditelný, neviditelný, ne? No to je právě výhoda, že když mě vyvoleješ, tak mě nevidíš. Máš jenom hezký šikový pocit, že ty to hezky jako přes tu žáhu. Víš, prošlo. To je debil. Ty jsi říkou, ty tebe lidi snídají. No, co chceš, banán? Tak můžeš si vybrat. Počkej, počkej, ty to banán, ty to rozmixeš, jako? Jahodu. Ty jsi totiž vyvolil nějaký ten koktejl. Tak. Jahodový nebo banánový. Ano. Nebo jabukový. Ano. Chceš mixer? Nebo všechno, co chceš. A ty to rozemeleš. Ty to rozemeleš úplně na každý. A proč? Proč? Aby se to nedalo pokrájet. Aby se ušetřil na muž a hličku. Já tě teda v rozmixu a vypiju. No, úplně nevypíš. Vezmeš si lžičku. Otevřeš mě? Ponoříš lžičku. Lednička, otevřeš pusinku. A strčíš si mě do pusinky. A pohledáš, co? A možná jsou teda novou, vole. Počkej! Ha! Vím, lidi to snídají. My jsou blbý úplně. Jogurt. Stíně to podobný v podstatě, ale jogurt nejsi. Pudink. Pudink je taky podobný, ale nejsi pudink. Co teda se, když nejsi jogurt, teď snídá jogurt? No já jsem trošku taková divná jako snídaně, spíš taková... Divná, jako... takže má slovo ráno, hlavního. Velká snídaně, taková jako, jako je to víc než snídaně, tak jako, taková jako převeliká snídaně, taková, ale zároveň je taková malička. Je taková, taková dávka, já jsem taková dávka, vlastně, jo. Když máš, že máš snídaní, tak si máš snídaní, jo. Máš něco před snídaní, jo. Pak máš snídaní, jo. A máš nějakou dávku. Já jsem měl všechno dobré. Já jsem snídaně, jako před. Přes snídaní, jo, tak jako moc. Ale zároveň si tam musíš mít nějakou určitou dávku. Vitamin C v tabletách. Vy tak myslíš, vitamin C, že si dáš na lžičku, tak nebudu dát. Přesný návka! Nejsi vidět. Nejsi vidět, ale brácha jednou byl taky právě taky na snídaní na takovém cateringu a dělal bílek. Vlastná, no, to byl na prdele. Jsi nemusel lidi dávat na to chili, víš? Rovnou je to pálilo. Ty pálíš. Strašně. Chceš to vyzkoušet? Chceš ty ksímas? A v podstatě se ty ksímas trošku vedle. Jenom neznám neviditelnou ty ksímas. Tam je jinak jenom pohled. A ty jenom bolíš. Já dělám i jiný věc. Chceš pálení žáhy? To nejsem, ale když mě sníš, tak budeš mít pálivou žádu. Já žiju ty křímas, ty vole. Já nejsem ty křímas, to jsi říkal, že ty blíčí. A ty jsi nevěděl, že já tě jim, jo? Můžeš mě snít, když budu dělat bílek? To je debil, vole, to je debil. Ty jsi debil, když mě sníš. Chceš mě, to je nepravda, to bez celu tebe. Pane? Ano? Dobrý den. Dobrý den. Dovolal jsem se dobře k vám. Ano. Takže vy jste jaká spojovatelka. Slyším vás? Ne, já jsem už konečná zastávka. Poprosím o jméno. Standa. Standa. Jak dál?
Jedlička. Standa Jedlička. Kdy jste se narodil, pane Jedličko? 81. 1981. Co máte za problémy, pane Jedličko? Uhodnout tohletoho debila. Uhodnout debila. Já jsem se narodila v druhou horách. Uhodnout debila. Dobře. Tak vydržte, pane Jedličko. Standa Jedlička. Čím má problém Standa Jedlička? Já to nevědím dobře. Já si myslím, že v nejbližších 10 minutách ho nemůžete uhodnout. Zkuste zavolat za 10 minut a uvidíme, jestli se s tím dá něco dělat, ano? Počkej, vole, volejte věštce. Ano. Halo. Ty jsi věštec? Já jsem i věštec, samozřejmě, pane Jedličko. Doktor po telefonu nějaký? Doktor po telefonu, tak samozřejmě léčí, pane Jedličko. Máhle, já ti volám do televize. Ano, to teď mi voláte do televize, ne? Pojďme, řekněte, co je váš problém. Ten už se ti řekl před chvílí, ty vole. Ty jsi ten plamínek. Samozřejmě, mohl bych ještě, a jaké je mé jméno? Jaké je mé jméno? Jak se jmenuju? Celým jménem jak? Řekni to, řekni, jak se byl. Jarda Plamínek. A tak tady budu dlouho. Jarda Plamínek. Budu tady. Zdenek Plamínek. Budu tady stát. Jarda Plamínek. Budu tady pořád. Franta Plamínek. Ještě to budeme Plamínku, vole. Ještě jsem tu pořád, protože nejsem tu. Petr. Petr Plamínek je můj bratr, ale já ne. Kdo se... Standa. Standa Plamínek. Standa Plamínek je těsně vedle. Těsně vedle. Je to voco, je to voco, je to voco. Není to vodce. Tak je to vodka. Je to vodce. Ani vodka to není. Proč to není vodka? Proč to není vodka? Protože je to vodka. Protože je to od něčeho jinýho. Od žádnýho jinýho, už jméno není, vole, to se vodá, vole, Andula! Andula Plamínek, taky nejsem, ne. To jsem Andula. Je to vedle U. Je to na U. Ty mohl stát. Kozel Plamínek. Jsem Kozel Plamínek. Knedlíky polikám! Cože? Knedlíky polikám! Aby byla veliká. Počkej, ta básnička, vole. Zdenka, ne. Počkej. Knedlíky polikám, aby byla veliká. No, tak mimovno, vole. Strejda. To je stejné jméno. No, zkus pivu Vlasta. Vlasta. No! Vlastimil, tak přesně. Jsi jste vytrnej, vole, volíš, můžeš dělat něco jiného. Sežene tě jenom debil, vole, Bílek se nemusí čeličkovat, když tady jsi ty. Přesně. Jsi vytrnej a házej si s tebou lidi na dovolení a balatonu by se zutopil. Ano, ale dej mi vodu nebo usknu, ale dělej už něco. Máš snad net? No. Máš snad net? No. Takže to být úzký. Úzký. Člověk dá net. Tak se to říkám zůží. Jsi Ahmed. Ahmed Huda. Ahmed Huda. Ty jsi z meditace něco takového, jo? No, to je segra. Segre, důle segre a děla, ale neděli píčoviny. Ty potřebuješ napít. Ty potřebuješ napít. Abys tě nepálil. Abych tě nepálil. Abys tě nepálil. Ty mě pálíš, drbu si tě. Ty bys si mě hodně na zejména na určitých místech si mě hodně. Jo. Chceš tady zkoušet? Nechci, tam tě mám. Richarde, můžu mě tam máš? Byl jsi u moře někdy? Byl. Už jsem někde říkal. Jo, co jsi tam viděl všechno? Moře, vole. Jak v tom moře, co tak bylo něco, viděl jsi něco u moře nebo na pláži? Jsem taková medvěda.
Pivo, jako jste plačný, něco takovýho, jako no. Jsem neviditelný pivo. Všechno na světě je vidět, vole. To není pravda, já třeba nevím. Budeme takovou hru. Myslíš, že tě takhle žahal desítka z toho vrnou? A Richarda jo, Richarda jo. Tuhle, proč se takže tohle tu pičovinu, já bych byl dovolený, vole. A což je to jako tchýně, vole. Pálím tě jako tchýně občas. Když nechytneš mezi. Já tě chytnu u moři a pálíš mě? Věcně. Jsi průleta. A při tam nehodí, ne? Jo. A když mě nehodí a nehodí, to? Co to bylo to za krávové nebo nebo? Kdyby si mě chtěl pochcet, tak neskoro jdu. Ještě hodím z prvního patra, vole. Tak to dobu neprpě, to nedělej. To se rozprcnu. Rozprcnu. Jo, super. Tak už mě že já jdu do moře, vole, a vidím tam něco rozprcnutý, vole, jo. No ne, to když mi hodíš z prvního patra, mě jsem v moři, ne, samozřejmě. Říkáš, že mi hodíš z prvního patra. Pak už tě nežáhnu, pak už není zábava. Že co jako kopřiva teda? No, Bavorská kopřiva. Kopřiva, no. Viděli jste, vole, viděli tam mořskou kopřivu, vole? Tam je tady stojí. Jdu, Medusa!